Ahoj, vítejte na mobilne.cz. Apple na své dlouho očekávané kýnoutě představil rovněž dlouho očekávané iPhony 10s, 10s Max a 10R. Zatímco 10R se ještě nějakou dobu prodávat nebude a 10S -ko je pouze mírným vylepšením, tak my tady dneska máme 10s Max. To znamená telefon, který dlouho v nabídce Apple chyběl a po kterém dlouho mnoho lidí volalo. To znamená iPhone s velkým displejem a relativně kompaktními rozměry s bezrámečkovým designem. My se tady teda dneska Podíváme na 10S Max, který se opravdu povedl a zároveň je to nejdražší iPhone, který vy si budete moci koupit. Začíná na 33 000 korunách a nejdražší verze s 512 GB paměti stojí, a teďka se podržte, 43 000 korun. Opravdu nejdražší telefon, který v podstatě na českém trhu bude. Tak se pojďme podívat na to, jaký je a jestli za to vůbec stojí. Na začátek jedno upozornění. Tenhle telefon se jmenuje Apple iPhone 10s Max, to znamená žádný XS Max, protože ani loni to nebylo X, ale byla to desítka, takže letos je to 10s a 10s Max. A teďka už se pojďme podívat na to, jak se ten telefon povedl. Na přední straně vidíte, že máme opravdu ohromný displej. Těch 6,5 palců je nejvíce, co jste si mohli u Apple kdy koupit. Na druhou stranu to není největší telefon od Apple, který kdy byl, protože ten telefon, vzhledem k tomu, že má bezrámečkový design, tak je dokonce o něco malinko menší než 8 plusko, nebo ty pluskové iPhony, na které jsme byli zvyklí z minulých let. A přitom má o celý palec větší displej, takže vidíte, jak je důležité mít opravdu malé rámečky a Apple to dokonce dotáhli ještě dál. Já jsem se tady připravil srovnání s konkurenčním Samsungem Galaxy Note 9, to znamená tím nejnovějším, který má 6,4 palcový displej. A podívejte se na to, Apple iPhone 10s Max je dokonce o nějaký ten kousek nebo o pořádný kousek menší a to i při přesto, že má větší displej. Takže opravdu Apple se povedlo udělat opravdu krásný telefon a nejenom, že využil bez zbytku tu celou přední stranu, ale i designově se povedl. Opět tady teda máme samozřejmě ten někým nenáviděný, někým milovaný noč, to znamená tenhle ten výřez, výkus, který samozřejmě tu užitnou plochu displeje snižuje, takže reálně máme třeba 6,3 palce, ale to vůbec nevadí. Design opravdu vychází z desítky, máme tady krásné skleně Tělo na zádech a vepředu, jak už jsem říkal, zlatá, stříbrná a vesmírně šedá barevná varianta. Opět nám tady bohužel z toho těla vystupuje fotoaparát, který vystupuje ještě o něco víc, ale je to kvůli tomu, že třeba ten první širokouhlý 12-megapixelový fotoaparát má o více než 30 větší senzor. To znamená, že jednotlivé pixely jsou větší, pojmou více světla a ten telefon obecně lépe fotí. Samozřejmostí je potom dvojnásobný zoom, který máme na té druhé čočce, Truton diodu, všechno ostatní tam máme, takže tady žádné detaily nebo žádné změny nejsou. Na spodní straně potom máme reproduktory, stereo reproduktory jsou ještě silnější než předtím. Bohužel dole máme opět Lightning konektor. Já opravdu nechápu, proč Apple stále ignoruje nástup USB-C a jako jediný výrobce, i když u svých notebooků už dávno USB-C používá u iPhoneu, pořád toto ignoruje, je to trošku škoda. Každopádně, pokud nechcete nabíjet kabelem, tak nechybí ani bezdrátové nabíjení a nově je tam také NFC, které už na pozadí umí číst i NFC tagy, což se rozhodně také hodí a je to něco, co Apple dlouho neuměl a já jsem rád, že se to konečně naučil. V ruce působí desítka S Max opravdu jako velký telefon, aby tak ne, když máš 6,5 palcový displej. Na druhou stranu se mi líbí, jak je zakulacený, dobře se drží, a opravdu ten úchop je jistý a pomáhá tomu i opravdu hodně vysoká hmotnost, 208 gramů je opravdu hodně, takže máte opravdu pocit, že držíte solidní kousek telefonu, který za ty svoje peníze opravdu dostáváte. Takže když zaplatíte 43 tisíc, tak aspoň máte pocit, že něco držíte v ruce a něco, co hezky vypadá, a to se Apple rozhodně povedlo. Tolik tedy k designu, konstrukci, já jenom zmíním, že sam samozřejmostí je potom voděodolnost IP68, takže i když iPhone třeba, nedej bože, upustíte do bazénu, tak by to měl přežít. Ale pozor, Apple deklaroval, že v případě vytopení, tak se ten na to stejně záruka nevztahuje, takže pozor na to, do žádného piva ani do vody to radši nedávejte a neskoušejte to. Tolik tedy k designu a konstrukci. Apple iPhone 10 S Max není pouze zajímavý tím, jak vypadá, ale hlavně tím, co je uvnitř, protože to, co se podařilo Apple dovnitř narvat, je opravdu ultimátní výbava. Za máme uvnitř Apple A12 Bionic, to znamená první procesor na světě v mobilním telefonu, který je vyrobený 7 nanometrovou technologií. A tím Apple porazil Huawei, který takovýto procesor nasadí do svého telefonu až za zhruba měsíc a půl. Uvnitř máme 4 GB RAM a, jak už jsem říkal na začátku, až 512 GB vnitřní paměti. Nemáme sice paměti, karty, ale to nevadí, protože 512 GB, což je znamená půl terabajtu, asi bude stačit každému. Zajímavostí jsou také další vylepšení. Máme tady třeba rychlejší Face ID, už jsem mluvil o lepším fotoaparátu a dalších menších vylepšeních a samozřejmostí je také, že je na polubě nejnovější iOS 12 se všemi jeho vylepšeními, se kterými se můžete seznámit v našem samostatném článku. Těch poprvé má nový iPhone 10s Max opravdu několik. Například to je první iPhone, který má více než 3000 mAh baterku, konkrétně je to skoro 3200 mAh. Díky tomu vydrží iPhone 10s Max podobně jako desítka, to znamená jeden celý den náročnějšího používání, ale samozřejmě bychom se nezlobili za něco o něco větší kapacitu. A tady to krásně také dokazuje, jak důležité je snoubení hardwareu a softwaru, protože telefony, které jsou konkurenční s Androidem, a vydrží podobně dlouho, musí mít na podobnou výdrž 4000 mAh baterku, například jako Samsung. To znamená, že tady je opravdu vidět, kde má Apple velkou výhodu. Co se týče prodejnosti, dostupnosti a ceny, jak už jsem avizoval, telefon začíná na 33 000 korunách a za nejdražší 512 GB verzi dáte 43 000 korun. No a kdy si je budete moci koupit, už zanedlouho nedlouho, v Česku jejich prodej startuje 28. září. A já ještě dodám dostupnost modelu. HED. 10R a ten by měl být dostupný až na konci října. Pokud tedy chcete telefon s velkým displejem, konečně si budete moci vybrat kvalitní telefon i od Apple, kterému dosud takovýto telefon v nabídce chyběl. 10S Max je opravdu výborný telefon s nekompromisní výbavou, krásným vzhledem, ale bohužel také vysokou cenovkou. Takže je na vás, jestli zvolíte tento telefon, anebo nějaký třeba o 10 000 korun levnější s Androidem. Tolik tedy video pohled na Apple iPhone 10S Max z Prahy. Ahoj.